Pane Mopadži, pane Lubo a průletek. Ano, na plný cerec. On mě zmizel zas. Nevím, kde je. Jen ten mi tak naučil bekať ten motor. To je on. To je on. Však videl si, jak som jej zakričal, kde tam dolítil, lietaš nad tým barákom, kde to je točila. Ty svinio, zavieráš do tu dolí na noc, no? Aby ty nemohla zjebať, že chlastáš, že? Si to už na kabinu zavrieť. Určitě ho Dan poslal. Dasi z toho jde strach. Otroku. Tomu rozumíme, že čo robí teraz. Letí teraz. To nejde se kladit. Preto mám okuliare. Díváš se na to, jak kdyby jsi nevěřil. Co, Pavle? Já studuju, co letí. Mal aj smerovku, to ještě ho fází. Pěkně, dobrý, umí. To za ní, ne? Tak jsem si dal, tu je trubka normálně, na vrchu celá konstrukcia, no a svínco, normálně polurepláda, a toto, tato palka by se jako funkčná krepa. Taky stále normálně počká. Viděl jsi to? Zblízka. Ty se spočural? To nápad. Ty vole, to je jama. No vystal tam to, co? Vám tady dělal? To je jama. Jsem se propadal postupně dolů. Tak
Hezký. Prišli aj zahraniční turisti z Arizony.